Pokud chceme, aby v Čechách skutečně mělo AI reálný dopad, aby se nám zvýšila prosperita, nestačí nám investovat jenom do infrastruktury a musíme podle mě stejnou pozornost, ne-li větší, věnovat i těmto vyšším vrstvám softwaru a využití. To mě přivádí k dalšímu tématu a tím je role Česka kolem AI. Myslím si, že Česko je v mnohem silnější pozici pro AI, než si často myslíme. Máme tady velice silnou tradici technických škol, máme tu vysokou koncentraci expertů na data AI. Myslím si, že v světovém žebříčku nejsou Češi nejlepší jenom ve spotřebě piva na člověka. Myslím si, že máme i největší koncentraci AI expertů na 1000 obyvatel. Abychom v Čechách mohli získávat více té hodnoty AI, tak potřebujeme se zaměřit nejenom na tu expertízu, kterou už dnes máme, ale aby tady skutečně vznikaly silné produkty, firmy, technologie, což jsou za mě ta cesta, jak udržet více té ekonomické hodnoty, kterou AI tvoří tady u nás. Měli bychom investovat více do toho, aby vznikaly tady silné firmy, silné technologie, silné produkty. Tomu může hodně přispět soukromá sféra, ale může tomu hodně přispět i státní sféra, jakožto zadavatel velkých AI projektů. A myslím si, že bychom se to měli snažit dělat tím způsobem, ať co nejvíce podpoříme opravdu ten lokální ekosystém, ať tady prostě kolem nás vznikají ty silné AI firmy a technologie a produkty. A opět, to se nám nepodaří jenom pokud se budeme soustředit na tu infrastrukturu, musíme opět se zase soustředit na využití AI, na software. Téma, které s tím souvisí, je suverenita. To je slovo, které je teďka skloňované častěji a častěji. Myslím si ale, že někdy se na ně díváme příliš úzce. Za mě suverenita není jenom o tom, kde leží data, kdo k nim má přístup. Vnímám to zase jako téma ekonomické závislosti a kontroly nad řetězcem hodnoty. Jde o to, kdo vlastní technologie, kdo má know-how a expertízu, kde se vlastně realizují potom ty zisky z AI, jakým způsobem se reinvestují a kde. Opačným pólem je být jenom uživatelem AI. Když se podíváme na dnešní realitu v Evropě, potažmo i v Česku, myslím si, že zatím jsme v mnoha ohledech spíše uživatelem AI a to může být poměrně nebezpečná pozice. Musíme investovat do toho, aby u nás vznikaly silné firmy a technologie, které mají šanci konkurovat na globální úrovni. A to je za mě jediná cesta, jak nestát se zcela závislý. Zároveň ale suverenita pro mě není o izolaci. Věřím pevně v myšlenku hybridní suverenity, kdy můžeme využívat nejlepší globální technologie tam, kde dávají smysl, ale paralelně bychom se měli snažit investovat také do našich řešení a aby prostě co nejvíce hodnoty, co nejvíce know-how vznikalo a zůstávalo tady u nás, aby jsme měli šanci je kontrolovat. A to mě přivádí na poslední téma, tím je otevřené versus uzavřené AI. Cítím dnes ve světě silný trend. AI se uzavírá. Velcí hráči se snaží stavět platformy, z nich se těžko odchází. To není náhoda, je to strategie. Pokud používám otevřené technologie, mám šanci rozumět ten technologii, co se děje uvnitř, mám šanci ji dál rozvíjet, můžu na ní stavět svoji vlastní expertizu, svoje vlastní know-how, svoje vlastní řešení. Tím druhým kontrastem je uzavřená řešení, které mě vlastně uzamykají do toho být jenom uživatelem a zvyšují závislost. Takže není to o tom, jestli technologie je evropská nebo je zahraniční, ale je to spíše o tom, jestli vlastně mám šanci ji kontrolovat. Takže asi abych to nějak celé uzavřel, trochu shrnul ty svoje klíčové myšlenky. Vnímám za zásadní, abychom v Čechách neinvestovali jenom do AI infrastruktury. Ta skutečná hodnota vzniká na těch vyšších vrstvách, v use casech využití, do softwaru, platformách. Měli bychom se snažit, aby tím pádem u nás vznikaly silné firmy, silné produkty, silné technologie, které umožní ukrojit si zajímavější a větší část toho hodnotového řetězce AI. A zároveň, abychom AI udrželi pod kontrolou, je za mě klíčový ten princip otevřenosti, na kterém bychom měli trvat.